Takže do dosti dlouhého 3400 metrů odstartovalo celkem 8 účastníků dnešního pátého dostihu. Na vedoucí pozici Tiaramen. Na druhém místě Dangerous Glam. Dále tam Medium, mírně ztrácí Lamela na tu hlavní skupinku. Oni mají za sebou první živý plot, čeká je další překážka, rovněž živý plot. Tento dostih je klasickou steeplechase, tedy přes překážky, bez rozdílu úrovně, myslím tím terénní. Tribunní skok. Tiaramen, Dangerous Glam, Beslan, Starbuck, Medium, Rockin' Robin, Fangoria a s nepatrným odstupem Lamela. Další živý plot. V podstatě všechny překážky kurzu jsou obdobného profilu. Jsou to živé ploty, v tuto chvíli Dangerous Glam s Lukášem Matuským chvíli vpředu. Před Tiaramen se Sertašem Ferhanovem. Následuje Starbuck, ten má sedle Marcela Nováka, Beslan s Adamem Šimelem a Rockin' Robin s Markem Stromským. Následuje Medium Fangoria a Lamela. Další živý plot. Dangerous Glam má náskok necelých dvou délek před druhým koněm, kterým je Tiaramen, Starbuck. Na třetí pozici Beslan v tuto chvíli se posouvá více na úroveň třetího koně a za mnou okamžik koně budou překonávat opět živé ploty před tribunami, včetně tribunního skoku. Dangerous Glam, Starbuck, Beslan a Tiaramen, to je vedoucí čtveřice. Za touto čtveřicí následují Rockin' Robin, Medium, Fangoria a Lamela. Tribunní skok po druhé v tomto dostihu. Dangerous Glam jako první, dále Tiaramen, Beslan a Starbuck. Tam je to hodně vyrovnané se ztrátou na tuto vedoucí skupinku. Potom Rockin' Robin o další zhruba dvě a půl délky zpět Medium a dvě délky ztrácí potom dvojice Lamela a Fangoria. Koně máme v závěrečném okruhu, ve vedení stále Dangerous Glam, Tiaramen cvála na druhé pozici. A třetí Starbuck, Beslan na čtvrtém místě, dále Rockin' Robin, za kterým následuje Medium, Lamela a Fangoria. A je tam první pád Beslan a přes něj Lamela, tam došlo asi ke kontaktu se zvedajícím se koněm. Čele dostihu je stále Dangerous Glam, Tiaramen na druhém místě, Starbuck třetí, dále Rockin' Robin, Medium a Fangoria. Koně mají před sebou ještě jeden živý plot a proutěnou překážku v cílové rovině. Dangerous Glam a Tiaramen se vzdalují svým soupeřům a pokud neudělají chybu, tak by se mělo rozhodnout mezi touto dvojicí o vítězi dnešního pátého dostihu. Dále potom Rockin' Robin a Starbuck, Medium na páté pozici, koně máme v cílové rovince, poslední proutěná překážka, Dangerous Glam ze stáje www.trdelnik.com, Lukas s žokem Lukášem Matuským bude jako první překonávat poslední proutěnou překážku, za ním Tiaramen a posledních necelých 200 metrů do cíle, Dangerous Glam a na druhé pozici Tiaramen. Kdo to z této dvojice bude, vypadá to, že Dangerous Glam má nejvíce sil a udrží svůj náskok až do cíle, Dangerous Glam první, na druhém místě Tiaramen, Rockin' Robin na třetí pozici, Medium na čtvrtém místě, Starbuck pátý, dále. Ještě cílem proběhla Fangoria.